Současný trend v průmyslu je zrychlování vývoje, customizace finálních výrobků, zlevňovat, být flexibilní, což přímo odpovídá smyslu 3D tisku. 3D tiskárny existují již desítky let. Teprve přibližně před 6 lety vlastně nastal velký boom v České republice na základě rozšíření hobby tiskáren. I přesto, že se cítíme jako určitá velmoc v 3D tisku a že jsme velký inovátoři v České republice, dle světových statistik velmi zaostáváme za západní Evropou. Dá se říct, že většina výrobních firem v České republice ještě s 3D tiskem nepočítá na profesionální úrovni. 3D tisk je dneska velkou konkurenční výhodou. Především z toho důvodu, že mnoho firem teprve uvažuje o jeho využití. Firmy, které již mají zavedený 3D tisk a pouze ho rozšiřují, jsou hodně napřed. Jejich vývoj postupuje daleko rychleji, můžou se přizpůsobovat potřebám zákazníků. Tu konkurenční výhodu, ty nápady vytvářejí kreativní a nápaditý zaměstnanci. A 3D tisk je jedna z nejlepších cest, jak jim dát ten prostor k tomu realizovat tyto nápady. Docela mě překvapuje, když jednám se zákazníky, jak hlpějí na konkrétní částce za 3D tisk. Přitom jde o velice levnou technologii s velkým přínosem a malým rizikem. Naši zákazníci nejčastěji používají technologii FDM a její klony. Vždy jde o rozstavení materiálu a nanášení po vrstvách. Další velmi používanou technologií je SLA, kde využíváme pryskyřici, kterou vytvrzujeme laserem. Často se setkávám s tím, že nový potenciální zákazník má představu, že mu dodáme zařízení, který obsáhne veškeré jejich potřeby. Mají vlastně přehnané požadavky na tu základní tiskárnu. Mnoho zákazníků si koupí hobby tiskárnu a pokud se s tou hobby tiskárnou nesetká v té firmě nějaký nadšenec, který tomu bude věnovat čas, tak nad celým 3D tiskem zanevřou jako nad nesmyslem nebo nad hračkou. Přitom by bylo daleko efektivnější obrátit se na odborníky, kteří vám s 3D technologií poradí a vyhledají nejlepší variantu. Současná situace je velmi různorodá. Jsou tu firmy, které teprve o 3D tisku uvažují. Jsou tu naši zákazníci, kterým se už osvědčila první 3D tiskárna a hledají další využití. A firmy, které jsou nejdál s 3D tiskem, dnes plnohodnotně 3D tiskárny využívají k produkci svých výrobků. Dosazují další technologie okolo 3D tisku, jako jsou třeba skenery, post-processing a podobně. Jelikož jde o novou technologii, s kterou mnoho lidí nemá ještě velké zkušenosti, určitě bych se obrátil na firmu, kde vám poradí, kde se vám budou věnovat, kde třeba vytisknou testovací vzorky, abyste pochopili technologii a abyste určitě pořídili ideální technologii, která vám nejvíc vyhoví.